na svět je pozvala Karolínka. Thank you.
připravená a běží čas, tak Marta Košákovou a je třetí pokus na rozhodnutí. Takže máme se 23 připravit na 34 a dále pak na 35 Birgerová a Kloužinská. Pozdrav!
cinco. Și nu știu să dați cinco. Eu sunt stat. Una, sotul, nascul, rugătura, cinco. Takže opět budeme měřit dvě minuty. Připraví se králová 43.
Thank you.
Sydney, Papua. Já jsem zapomněl, že to jde všechno. Česko, 50 na činku, nastoupí nám Luchezi Tereza. Voláme.
tam to vyhoď. Vlaším, vlaším, stojím, stojím, čekám. Čtyři na činku, Sošková Iva, oni jsou na nástup, připraví se za Lukasy. Sošková 58, 3 plus, připraví se Lukasy.
Beltrána, větší část se školou. Thank you.
čas 60 minut. 6, ne? 68 naražíme. Předí do lomu.